Nashledanou, na Vánoce, holky, a nezapomeňte psát. Kristýno, dávej pozor na Evičku, buď opatrná. Pořádně zamykej a zavírej plyn, slyšíš? Zamykej i dveře z garáže a zavírej plyn. Zavírej plyn. Bye.
vzdálené. Na víčkách máš závaží, tak zkus být a sfouknout dávné zmílené. Vím, že se stává. Vím, proč se stává. Když ráno vstává. Když ráno vstáváš. Oči dál jsou dál, zamčené, zamčené, jak víš. Nech se bát, podívej, podívej, uvidíš. Život rád si hrává. To se vážně stává. Ve skřínce nad vanou je nový kartáček. Cože? Kartáček na zuby, že je ve skřínce. Děláte? Rád bych usmažil vajíčka. To by mohl říct každej. Já jsem... Maminka mě tady nechala přespat, abych měl kde spát. Jaká maminka? Tvoje maminka. To je kec. Kde máte košily? Já jsem se koupal. No. Jak se jmenuješ? Evička. A vy? Černý. Ty už chodíš do školy, viď? Dneska je přece sobota. Ta cibule už bude stačit. Tak vidíš. Málem bych ti pokazil snídaní. Já vajíčka stejně nejím. Obsahují cholesterol. Jděte si pro košily. A tady nestrašíte. Da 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 da
Proč jsi mi neřekla, že máš dceru? Mě to samozřejmě nevadí, ale... Byla to trapná situace. Především pro ní. Probudí se cizí chlap v kuchyni. A ještě k tomu kráje cibuli. S tím si nemusíš dělat starosti. To už je holčička tak vycvičená, že umí před tatínkem mlčet. Šel jsi mě doprovodit, pozvala jsem tě na kafe. Teď je ráno a to je všechno. Nemusíme se urážet. Zavaž si tu zatracenou kravatu a jdi. Promiň. Prosím. Ty listky na Sirána vedle sebe včera. To nebyla náhoda. Jenom abys to věděla. Ukáž. Prosím tě. Tak co je? To mám tu snídaní snít sama. Tak to je moje sestra. Víš? Evičko, chtěla jsem tě o něco poprosit. Neříkej mu, že umím řídit. Prosím tě, proč? No proč? No, už jsem dlouho nejezdila a bylo by dobrý, kdyby on jel sám. Víš? Bude nás vozit. No a my... Bude legrace. Aha. Tak říkáš legrace. No co? Tak snad seskoč a dones to do vozu. A jaká legrace? Slibuješ, že nic neřekneš. Běž. Je výprava skoro jako k moři. Je prosím tě otevřít garáž, klíče na věšák. Hmm. A ty? Jděte spolu, já se zatím doobleču. Díky. Tak jdeme, ne? Dobrý den, Kristýno. Dobrý den. Neruším. To ne, vůbec ne. My totiž... No, tak teda ruším. To nevadí, já se stavím večer. Večer přijde jedna tatínková známá. Milane, abych pravdu řekla, my totiž s Evičkou, já strašně moc spěchám. Takže, kolik potřebujete? Ale já jsem vás nechtěla urazit. To je v pořádku. Tentokrát bych ale potřeboval víc. Samozřejmě. Evička má něco našetřeno, tak... Tak 3 000. Nebo... 2 by snad mohly stačit. Ale tolik peněz já doma nemám. Vy možná myslíte, že... když vidíte ten byt a všechno, ale moje není nic, to všechno patří tatínkovi. Ale v pondělí beru a něco si vypůjčím. Spolehněte se. Tak já přijdu zítra. A nezlobte se, prosím vás.
Kristýno. Co je s tebou? Nic. Můžeme ho vzít sebou. Tak zastavte předce. Jen jeď. Jak ti to nejde? To by jak koukám, taky ne. A stejně jsem mu měla říct, že umíš řídit. Tobě se ten výlet nelíbil? Slibovala si, že bude legrace. No a nebyla. Když se spolu couráte lesem v blátě, držíte se za ruce a takhle na sebe koukáte, tomu ty říkáš legrace? Nemám ti s tím pomoct. Nemusíš. Ale ukáž. Proč mě sebou radši nevzali Milana? Třeba si s ním někdy taky někam vyjedem. Jenom jestli. No nedávno jsme přeci byli společně na groteskách. To už je nejméně měsíc. S Milanem mi aspoň nepřijde, že dělám křena. Žádnýho křena neděláš. Koukej dopsat ten úkol. Od 8 je v televizi ta detektivka. A to se na ní zase budu koukat sama. Ano. Ano, pojďte dál. Jde Milan, ahoj. Ahoj, Evičko. Dále jsme si o tobě povídali. No, tak Evičko, prosím tě, nemůžeš panu Kresovi. Ale to je v pořádku, my si tě zatýkáme, viď, Evi? No. S tím už se, Kristýno, nedá nic dělat. Evičko! Bolí to moc. Máte chuť na kafe? To bych si dal. Co to děláš? To je taková naše hra, viď? Počkej, no tak. Tak co, jak se máš? Proč si nám včera nezamával? Musel si nás přece vidět. Hele, půjdem zas někdy na grotesky. Teď budou dávat friga na mašině. Počkej, to se obě uřechtáte. Jenom jestli. Jak to? Kristýna totiž... chodí sem za ní. Chtěli jsme se přece dívat na tu detektivku. Tak já nebudu zdržovat. Můžeš se přece dívat s náma. A já mám stejně radši grotesky. Kafe bude za chvilku.
ale to nebude nic pro děti, takže... Co pak Evička je dítě? Prosím? Jsi ty? To víš, dívám se na televizi. Řekneme si to zítra. Nebo ti zavolám později, ano? Počkej. Sedmdesát dva. Mám. Tak zatím. Ahoj. Kristýno? Teď ti zamortuje. Páni. Nespálíte konvici? Milane, sotva si přišel, už chceš zase jít? To bych ti přece neudělal. Já bych tě stejně nepustila. Si to přepočítejte. Se mě ani nezeptáte, na co ty peníze potřebuju. Všichni si občas potřebujeme vypůjčit, já taky. Jenomže já vám nikdy nic nevrátil. Za dva roky doštudujete a pak to jistě všechno. Ty si teda myslíte, že sem chodím jenom proto, abych z vás stáhl peníze? Ale to ne. Ale ano. Neměl jsem k vám vůbec chodit. Vůbec nikdy. Milane, věřte, já jsem ráda, že jsem vám mohla pomoct. Vy máte pocit, že si tím něco kupujete. A to já nechci. No ale... Ne, vůbec jsem si o to neměl říkat. Ale chápejte, Kristýno, já... Kluci mi nepůjčí, teď když už nejsem na koleji. A vy už nebydlíte na koleji? Vyhodili mě z fakulty. Milane, co budete? Ale mluvil jsem s děkanem a ten mi doporučil, abych na rok přerušil, že to pak zkusím znovu. A mě študování stejně nebavilo. Aspoň teď začnu dělat něco pořádného. Horší je, že jsem nejel do toho Řecka. Do Řecka? No víte, předtím jsem hrával trochu házenou. Nebylo to nic extra. Ale kluci zrovna teď jeli na mistrovství do Aten. A že jste o tom nikdy nemluvil? Nechtěl jsem vám zbytečně přidělávat starosti. No, aspoň si teď můžu bez výčitky zakouřit. A že mi teď zbytečně přiděláváte starosti, to vám nevadí? Že vás vyhodili z fakulty, to je přece moje vina. Ale ne. Ale ano. Všechno je to kvůli tomu, že jste semestr ležel ve špitále. To se tak nedá říct. Mohl jsem se přece učit i tam. Je sice fakt, že to koleno šíleně bolelo, ale... Měl jsem tam sebou knihy a všecko. A co jsem neměl, to jste mi přinesla vy. Byla jste na mě fakt moc hodná. Děkuju vám. On tak já jdu. Milane,
Posaďte se. Prosím vás. A co z toho? Budu tady sedět třeba celou noc nebo týden? A co pak? Vy nemáte kde bydlet? Když to chcete vědět, tak ne. A co ta vaše přítelkyně? Ta výtvarnice, jak si maluje vymyšlené krajinky s domečkem a zahrádkou, kde by chtěla žít. Věra? Říkal jste přece, že má garsonku. No jo, ale jí zrovna teď přijela teta z venkova. Tak to je smůla. A z Hořovic? Mají tam norčí farmu, to byste nevěřila, jaký je to kšeft. Jenomže smůla je, že odjede až pozejtří. Jestli vám to pomůže, můžete přespat tady, v pracovně. Moc vám děkuju. Tak, a teď vám jdu uvařit to kafe. Kristýno? Ano? Radši něco k jídlu, jestli by to šlo, víte, od rána sem nejet. Proč jste to neřekl? Hned to bude. Ale chtěla jste přece telefonovat. Divadel. Nabízej nám tuhle hru. Romeo to asi nebude, ale třeba by to stálo za to. Tak se snad zeptejte na oddělení, kdo by měl zájem. Já? Výborně. Obraťte se tady na kolegyni. Proč si nevolala? Přesně v 15.37 pojedu dolů. 12. Hotovo. Děkuju. Naschledanou. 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 Takže po divadle ti pomohl do kabátu. A tobě hned jela tramvaj? Nebo jak to bylo? Promiňte. Vlastně nikdy pořádně nevařil. Táta už je pryč na třetí rok. A co my s Evičkou sami sníme? V Kanadě. Tatínek je ataše. Já vím. Co myslíš? Musí žena umět vařit? Moje žena uměla slušně na piano. Proč vy dva jste se vlastně rozešli? Velká láska, žádný peníze. 23 let. A tchyně.
přišla Marie do jiného stavu. Já jsem jel zrovna před státnicima. Nebylo kde bydlet? Tak jsme to dali pryč. Já jsem ji přemluvil. Pak si našla jinýho. Ačkoliv v tom přece nebyla vůbec žádná souvislost. A nebo byla? Čert ví. Už je to všechno dávno pryč. Tak, teď dávej pozor. Ukáž. Co kdyby jsme jeli v létě k moři? Tak moment. Myslela vážně. Co? Že byste jako se mnou vydržela až do léta. Ty si myslíš, že ne? Ne, ne. Náhodou. Když jsi měla anginu a já potom musel na služební cestu, tak to byly ty nejmarnější dny za posledních 5 týdnů. Je to k smíchu? Že... Šel jsem náhodou kolem. A když už jsem slíbil Evičce ten biograf... No. Tak jsem myslel, co? Ale my zrovna chystáme večeři. Tak to si musíme pospíšit. Já... Tak já se... někdy ozvu. Ahoj, Evi. Ahoj, Milane. Nashledanou. Nashledanou. To byl jeden známý, víš? Aha. Takový. Jednou ti o něm budu vyprávět. Ale nic zajímavého, aby jsi nemyslel. Já jsem se tě přece na nic neptal. Právě proto. Tak co bude s tou večeří? Správně. Tímhle tempem se k tomu moři nedostanem. K moři? Co šlehačku? Že by zas byla legrace. Dneska žádná nebude. Já jdu večer do divadla. Ahoj, Milane. Vemeš mě na grotesky? Jestli se vám bude chtít. Já vás nebudu rušit. Já vám s tím jenom pomůžu. Thank you.
ani neumíš poděkovat. Přišel jsem se vlastně rozloučit. Chtěl jsem to původně udělat už včera, ale... Prosím. Děkuju. Já totiž odjíždím. Ven na stavbu. Půjdu třeba do náboru, nebo můžu roznášet svačiny. To víte. Musím teď vzít všechno, jen když mi dají nějaké ubytování. A co ta garsonka? Ta patří Věřině tetě. Sama nemá kde bydlet. Právě proto si maluje ty vymyšlené krajinky a domečky. Nevymýšlíte si náhodou oba? Bylo by možná lepší, kdybych tenkrát umřel. A nebo já? Jak to můžete říct? Vy ke mně nemáte žádnou odpovědnost. Je to všechno jinak, než si myslíte. Co mám dělat? Tak strašně ráda bych vám pomohla, Milane. Já nechci, abyste mi pomáhala, abyste si léčila svoje špatné svědomí, protože mě stejně nemůžete pomoct. Ani vy, ani nikdo. Já vlastně pořád lžu. Já nevím, co to se mnou je. Nevím, proč říkám, že mi nemůžete pomoct, že jsem se přišel rozloučit, když... Mohl bych vás o něco poprosit. O co? Nezlobte se, ale... Mohl bych tady ještě jednou přespat. Já... Jestli nemáte kde, tak prosím. Evičko! Ustaneš tady panu Preslovi. To je dobře, aspoň tu nebudu sama a taky mě vyzkouší. Viď, Milane? To víš, Evičko. A mohl bych zítra dojít nakoupit nebo něco zařídit? Hrozně mě rozbolela hlava. Prosím vás, neměla byste náhodou prášek? Náhodou mám. Tak. Mějte se to hezky. Já stejně vím, za kým tak pospíchá. Tak příjemnou zábavu. Říkal jsi přece, že se chceš jenom napít. Jsem strašně unavená. Bolí mě hlava. Kdyby se Evička vzbudila. No tak co? Chceš pivo? Spíš syrovku. Mám jít hned? Já jsem ti lhala. Vážně? Já umím řídit auto. To já vím. Jak? U Evičky. Ale Evička neví, proč jsem ti lhala. Přece jenom bych se napil. Před 3 měsíci jsem měla soud. Vezla jsem tatínka na letiště a při zpáteční cestě mě najednou napadlo, že
jsem tady zapomněla zavřít plyn. Bylo to v noci. Evička už spala. Dostala jsem strach. Jela jsem... Tak se stalo to neštěstí. Něco o tom vím. Ne u Evičky. Z podniku. A já právě kvůli tomu změnila místo. Jenže tvé materiály změnily místo s tebou. Hlavně, že ten člověk se stal dostal. Už na to nemyslí. Líbil ses mi hned, jak jsem tě poznala. No to není nic zvláštního, líbíš se všem ženským. Aha. Sice nevím proč, ale je to tak. Proto se tak hrnou do divadla. Kvůli tobě. Já jsem tak nechtěla doplnit ten jejich zástup. Proč pořád musíme v podniku dělat, jako že se neznáme? Kdyby jsi si mě chtěla vzít, tak... Musela bych změnit místo? Takže... Co? Takže... Od zítřka nic netajíme? Já ti snad udělám tu sodovku. Pardon. Tohle je lepší. Ťupnete si se mnou? Tak já Kristýnu, ne? Můžete mě vyrazit, jestli chcete. Ale no, je má pěkný. Já vás nebudu rušit. Dobrou noc. Dobrou. Chtěla jsi sodovku? Vlastně nechtěl. Taky nemůžete spát. Musím s váma mluvit, prosím vás. Tak mluvte. Víte, že jste moc hezká.
To jste mi chtěla říct? Chtěl jsem se jenom přesvědčit, kde ten váš soucit končí. Já s vámi žádný soucit nemám. Můžeme tomu říkat špatný svědomí. Můžeme tomu říkat, jak chcete. Ale ani takzvané špatné svědomí není nějaká gumička, kterou můžete natahovat do nekonečna. Jděte pryč. Aspoň jednu věc mi povězte, Kristýno. Proč jste ho poslala domů? Kvůli vám určitě ne. Jděte si lehnout, prosím vás. Moc jste pil. Zdá se vám, že to od vás nebylo fér, když jste si ho sem přivedla? Jak to? Fér vůči mě. Tak si sem můžete přivést tu svou výtvarnici, jestli chcete. Žádnou nemám. No, opustila mě, když... Zkrátka mě nechala. No, to já sám si maluju ty vymyšlený krajinky a domečky. Věra je vlastně technička. Má, teď je s tím konec. Snad ani není tou nohou. Člověk se zkrátka najednou dívá na svět jinak. A holky to poznají. Všichni to poznají. I vy. Bydlím u vás. Můžu si tady dělat, co chci. Můžu si sem klidně vzít holku, když budu chtít. Ale vás se nesmím ani dotknout. Nenapadlo vás, Kristýno, že mě vlastně víc ponížit nemůžete? Milane. Ne, o soucit vám nestojím. Kristýno. Pusťte. Ne, pusťte. Pusťte! Ale proč? Tak proč jsi chodila za mnou do špitálu? Sama si mi přece nabídla, abych tady spala. Vydíráte? Možná. Promiňte mi, Kristýno. Moc jsem pil. Až přijdete domů, už tady nebudu. Vrátím se domů k mámě. Vlastně člověk má žít tam, kde se narodil. Zná to tam. Jde uvozem a předem ví, co uvidí, když vyjde nahoru na kopec. Promiňte. Co je s tou zprávou? Je hotová. Děkuju. Chtěla jsem ohledně těch lístků. Přijď, prosím tě, on tam už nebude. Všechno ti vysvětlím. Tak 15.37. Tanácko. Naschledanou. Nech toho. Takže snad by bylo nejlepší vyřídit to hned. Co říkáte?
chytil jsem taxík. Ten v tom pyžamu, to je ten, jak jsem ho přijela. Neměl kde spát, tak... Ale to je všechno. Já vím. Od té doby kulhá. Kdybys věděl, jak mi je. Nevím, co bych za to dala, kdybych tu chvíli mohla vrátit. Mně se to nikdy nestalo. To nedokázal jít domů. Nechci takhle mámě přijít na oči. Kdybych u vás mohl ještě pár dní zůstat, našel bych si nějaký podnájem. Ahoj, Milane. Ahoj, Evičko. Podál. Dneska už jste jedl? Docela rád bych si vzal něco s váma. Dobrý večer. Zlobte se, jestli ruším. Vy dva se ještě neznáte. To je Milan Presl. Inženýr Černý. Moc mě těší. Máte to u Kristýny dobrý. Jak to víte? To já na ní poznám. Fakt. Nemusíte si vůbec dělat starosti. My už se známe dost dlouho. Víte, Vičko? Se ví, Milane. Máš chuť na šláčku? Když mě na ní pozveš. Ale já ho přece nemůžu jen tak vyhodit, co pak to nechápeš? Ne, nechápu. Tenkrát, když odešla moje žena jinam, musel jsem se taky rozhodnout. Řekl jsem si, že ji odpustím. Čardice jsem od toho čekal. 3 dny to bylo v pořádku. Pak za ním šla znovu. A právě tenkrát mě napadlo. Jak se vlastně odpouští? Jednou provždycky, nebo každý den znovu? Tvoje manželství, to je přece něco úplně jiného. Na radnici jste šli dobrovolně. Ale já jsem zasáhla do jeho života. Zmrzačila jsem ho. Ale co pak nevidíš, že tě vydírá? Jdi za ním a řekni mu, aby zmizela. Prosím tě, nestěžuj mi to. Co ti stěžuju? Co ti já stěžuju? Já ti chci pomoct. Tak co? Já jsem se na něm strašně provinila. Odpust mi, ale já... Neměl by spíš odpustit on tobě. Tak co tedy vlastně po mně chceš? Máme jet v létě k moři.
Ale co když ten chlapec přijede na letiště a řekne ti, že potřebuje vyprat ponožky? Ty tomu ale fakt vůbec nerozumíš. Jeden z nás musí odtud pryč. Já nebo on. Jak chceš. Takže s Bohem. Nemohl jsem usnout, tak akorát jsem nenašel drátinku. Drátinky mi nekupujeme. A nádobí si umyju sama. Ale chtěla jsem vám něco navrhnout. Tatínek mi tu nechal vkladní knížku. Slíbila jsem, že na ní nesáhnu, jen ve výjimečném případě. Tak tady ji máte. Je na ní 10 000. Je vaše, když se seberete a zmizíte navždycky. Nešla byste zítra večer do divadla? To jste uhod. Tak co tomu říkáte? Vy mi to nebudete věřit, Kristýno, ale mě na penězích nikdy nezáleželo. Já vím, že vám tady překážím. Když mě je tady u vás, já nevím, jak bych vám to řekl, já v Praze nikoho nemám. A myslím taky Evička, že mě má. Pak mám ještě chatu. Sám bych tam stejně nešel. Jestli chcete, já vám ty lístky nechám. Oba dva. Tatínek dal tu chatu napsat na mě. Je pěkná, u řeky. Měl byste po starostech s bydlením. Pustte mě. Ne! Kristýno! Jděte pryč! Ne! Nekřičte, Evička! Kristýno! Jestli vám to udělá dobře, takhle ne. Já chci, abyste chtěla sama. Mám pro vás poslední návrh. Dostanete tu knížku i tu chatu. Obojí, ale pod podmínkou, že mě už nikdy neuvidíte. Dám vám to písemně. Nechci ani peníze, ani chatu. V tom případě nedostanete nic. Někdo.
Kristýno, zavřete oči. Milene. Proboha, Milene! Já ti řeknu, co jsi. Jsi obyčejný, sprostý vyděrač. To jste ze mě udělala vy? Když vy si pořád myslíte, že jste mi něco dlužná a proto si mě ošklivíte. Přestaňte. Ale tady přece nejde o nějaký dluh. A taková chvíle by ho stejně nemohla splatit. Kdyby šlo skutečně o dluh, budete ho splácet pořád. Znova a znova. Tak dlouho, jak já budu chtít. Nejlepší by vlastně bylo žít spolu. Ne, jděte pryč! Jděte pro Boha pryč! Nebo se zabiju. Kristýno, prosím vás, copak to nemůžete pochopit? Co? Že vás mám rád. Máte ještě to auto? Víte, že patří tatínkovi. To nevadí. Napadlo mě, že byste mi ho mohla půjčit. To snad nejde. Aspoň bych si mohl dřív sehnat ten podnájem a vypadnout. To běhání pěšky zabere spoustu času, zvlášť mrzákovi. Tak co? Chata nebo auto, není to jedno? Všechno mluví spíš pro to auto, ne? Řekl bych, že by v tom byla taková poetická spravedlnost. Nemyslíte? Chcete mi zničit život? Teď litujete, že jste mě nepřejela na dobro, co? Odseděla byste si pár let a byl by pokoj. Vy vlastně žádný podnájem nescháníte. Co budete chtít potom? S tím autem nebude nic. Ale bude. Dáte mi nakonec všechno, co budu chtít. A já toho budu chtít dost. Já vás udám. To můžete. Potom, co se stalo, budou stejně věřit mně.
Tak jdeme. Kam? Chtěl jste to auto. Máte ho mít. Ten blatník spravili bezvadně. Kolik to má koní? Dost. Zabít. Ty jsi na mě celou tu dobu hrál komedii. Ty jsi jen předstíral, že kuláš. Jo. Já byl dokonce šťastný, když mi ve špitálu řekli, že se mi ta noha nikdy nespraví. A pak mě vyléčili. A já se ti to bál říct. Měl jsem strach, rozumíš, že přede mnou zavřeš dveře. Do toho Řecka jsem nejel, že bych tě 14 dní neviděl. Co pak za to můžu, že jsem se zamiloval právě do tebe? Ještě nikdo v životě na mě nebyl tak hodný jako ty. Takže všechno je vlastně moje vina. Byla jsem jak slepá. Teprve teď se známe, Kristýno. Patříme k sobě. Ne. Jak to, že ne? Já bez tebe nemůžu žít. Já nemůžu žít s tebou. Moc jsme jeden druhému ublížili. To už je pryč. To je přece všechno za námi. Ne. To je mezi námi. Nemůžu tě mít ráda. Totiž jediná věc, která se nedá vynutit, je láska. Zavolala jsem ho na pomoc. Tak co? Nechcete usmažit vajíčka? Už je skoro ráno. Thank you.
špičkách mám závaží, tíhu chvíle, chvíle, týdny vzdálené. Na víčkách máš závaží, tak zkus bdít a svouknout dávné zmílené. Vím, že se stává, vím, proč se stává, když ráno vstává, když ráno vstáváš, oči dál jsou dál zamčené, zamčené, jak dříš. Nač se bát, podívej, podívej, uvidíš, život rád si hrává. To se vážně stává. Někdo loupí trápením, když na lásku aspoň chvíli soucitnou. Navzdor chvílím vzdáleným, ač se trápím, toužím ráno procitnout. Vím, že se stává, vím, proč se stává, když ráno vstává. Když ráno vstáváš, oči dál jsou dál zamčené, zamčené, jak dříš. Nač se bát, podívej, podívej, uvidíš ve tmě nedozírný. Strach se ráno zmírní, život rád si hrává. To se vážně vstává.